Ivana Hrubá. Už druhý den nepřišla do školy. Tohle nikdy neudělala. To je její kabinet? Myslíte si, že bych byl schopen něčeho tak perverzního? Vloupat se kolegyni do kabinetu? Jenom si potřebujeme vyjasnit, kdo byl včera večer ve škole poslední. Máte něco? Někdo to tady důkladně utřel. Šefová? Myslíte, že je ta učitelka mrtvá? Podle mě byla v tom kufru. Policie Modrava. Už teraz na Vojo a vo štvrtok o 21.55 na Markíze.